milí modeláři, 20. hodina se nám pomalu blíží a vy nezapomeňte. Další živý stream speciál s Mílou na Plastic Modeling. Budeme pokračovat ve stavbách dvou Spitfireů a já to v minulých dnech zase trochu posunul dál, což právě teď vidíte. A jedno překvapení, modeláři, které jsem se dozvěděl vlastně teď na poslední chvíli, že bude host. A jaký? Nechte se překvapit. Startujeme ve 20 hodin.